Jakube, vím, že hraješ hodně podobných zápasů. Dá se tento s některým srovnat? Tak já jsem dlouho nehrál fotbal, upřímně. Vlastně od té doby, když jsem ještě hrával, tak ta fyzička ještě byla dobrá, i ty nohy byly v pohodě a hrát se dalo, ale poslední 3 roky jsem odehrál opravdu 1-2 zápasy, takže jsem skočil jako do krásného prostředí. Samozřejmě pro mě, že jo, když Liverpool byl v tom laufu, když vyhrál tu ligu mistrů a roky předtím, tak ty hráči jsou teď tady, takže pro mě je to jako velice speciální. Vidím boss, znamená to, že i těch pár minut, nebo nevím, kolik to přesně bylo minut, že to stačilo, bylo to tak akorát? 22 šance, 2 střely bez gólu, takže jsem vyhodnotil, když mi Grande Pálo dal pár pasů jako do běhu a já se nemohl běžet, tak už jsem vyhodnotil, že je čas na střídání. Řekl bych, že jsi velký znalec hokejové kabiny, samozřejmě, jak to tam chodí. Co ta fotbalová třeba tady, jak to vypadalo před zápasem? Tak úplně v klidu, bylo pivko, jak to bývá tady v těch exhibicích, takže úplně na klid. Ty kluci, samozřejmě pro mě je to ne jakoby splněný sen, ale že jak jsem říkal, vyrůstal jsem na nich, když kluci hráli v Liverpoolu, takže jsem koukal, jako, jaký to bude, ale pro mě je to zážitek. Já jsem rád, že jsem si mohl zahrát aspoň na 20 minut a nechám to těm hráčům, kteří to opravdu umějí. Díky za rozhovor. Jo, díky. Fajn, díky.